Dynastar Omeglass Master je příjemná celodenní slalomka, podladěná verze komerční slalomky, lehký rocker ve špičce a jedna vrstva titanalu dělá zde, že příjemnou univerzálku pro nejenom experty, ale klidně i středně pokročilé lyžaře. Dynastar Omeglass Master je výborná, bavila mě od samého začátku. Lehký rocker ve špičce je jednoznačný pozitivum, protože se dobře zahajuje, dobře vede, přehranění je živý, agilní, na rozdíl od tvrdých fisových závodních slalomek. Na tady tom si dovedu představit jezdit celý den. Za mě palec nahoru.